Systém funguje dynamicky, to znamená na základě sledování toho dopravního proudu. Tady v Hradci Králové bude využita především radarová detekce, což je aktuálně nejmodernější způsob na detekci vozidel na křižovatkách. Zároveň vlastně ten systém funguje v rámci priority MHD. Opět zde jdeme cestou moderního systému kooperativních jednotek, což je aktuálně vlastně to nejmodernější, co je aktuálně harmonizováno v rámci norem Evropské unie. Ten systém má tu výhodu, že do budoucna je možné ho rozšířit o další části, komponenty, tak, aby v podstatě dokázal a řešit například i prioritu vozidel IZS a podobně. Aktuální stav těch křižovatek tady v Hradci Králové po platné své době, kdy byly vybudovány v 80. a 90. letech v rámci nějaké akce Z tehdy, takže je logické, že samozřejmě ten systém již dnes nevyhovuje aktuálním požadavkům a normám, stejně tak ta infrastruktura již je svým způsobem jakoby zastaralá, takže i z toho důvodu se město zcela správně rozhodlo pro kompletní obnovu. Co je naším hlavním cílem celého projektu, tak to je samozřejmě zlepšení toho života obyvatel tady ve městě Hradec Králové, to znamená především zkrácení dojezdových časů, zlepšení toho průjezdu městem, ale samozřejmě se zachováním veškeré patřičné bezpečnosti pro všechny účastníky provozu.